užití různých částí jejich těla v tradiční medicíně. V neposlední řadě se jedná také o lov pro zábavu, případně kvůli strachu. Kromě člověka mají maleští medvědi ještě dva přirozené nepřátele. V severní části jejich výskytu se mohou potkat s podstatně větším medvědem ušatým a v jižní části potom s tygrem. Tato setkání zpravidla končí smrtí právě tohoto nejmenšího medvěda na světě. Pro další informace o maleštích medvědech vám doporučujeme velkou medvědí knihu, která je umístěna v pavilonu Šán. Konkrétní informace o našich zvířatech se potom dozvíte na dalších informačních cedulích v pavilonu a také v okolí výběhu. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se opět s vámi. Naschledanou. Ну да, и он морковка, яблочко. Что, не мясо, не кормят? Туда пойдем, вот за этаж дальше, там идут тигры, львы. Ой, сейчас яблочко кушаем. Tam jsou hadi, pojď a tady to asi.